فاكر المنظر. ضرب انا ty vole. Co se ti to stalo? Chceš to opláchnout? Ne. Až doma? Ano. No, no. Tak to bych mohl říct, že jsi byl na kaluže, aby se z toho podíval. Tak pojdej za mnou a uvidíme, kam dojedem. Thank you.
dal, vole? Ty radovali. To je sorry, no. Jedem rovně. Mi to nejelo, no. Dobré, jeba. Protože tady se to boří hodně, no. Je jedno, jak to
Nebo to nech padnout na mě, to nevím. Mě to bude vadit. Vole, ale jako naše to hezký stane. Jak jsi přijel na tu míčku, tak jsem říkal takový poprašek, jako jo, ale... Jenom podotýkám, že jsem vyjel z vat. Ale tady skopacím. Jsem v televizi.